A v hlavních zprávách je s námi prezident České lékařské komory Milan Kubek. Dobrý večer. Řekněte, postupuje vláda dostatečně razantně v reakci na pandemii? Dobrý večer vám všem divákům. Je smutný pohled na to. Koronavirus prostě musí volby milovat, protože v loňském roce u počátku té podzimní vlny, která skončila katastrofou, byly volby, letos zase volby a politici stále jakoby nepochopili, že volební kampaň už skončila a že je třeba pracovat. Prostě virus žádné volby nezajímají, virus nezajímá stranická příslušnost, prostě virus je mezi námi, šíří se nekontrolovaně a je připravený zabíjet. Takže si myslíte, že nepostupuje vláda dostatečně razantně? Někdo říká, že vláda neví, co s tím a čeká vlastně na to, aby odpovědnost předala někomu jinému, tedy v tomto případě příští vládě. Máte pravdu, ta stávající protiepidemická opatření prostě opravdu nevzbuzují důvěru v to, že se epidemie zastaví. Nám, prostým občanům, samozřejmě nezbývá nic jiného, než všechna ta opatření dodržovat a bylo by dobře, kdybychom si každý uložili závazek, že budeme dodržovat ještě něco navíc. To znamená, že opravdu přestaneme chodit na místa, na která chodit nemusíme, že budeme striktně dodržovat zakrytí nosu a úst. Samozřejmě ti, kteří mají nárok na přeočkování, by se měli okamžitě jít nechat přeočkovat. Ti, kteří se dosud neočkovali, by se měli nechat naočkovat, ale měli pravdu moji předřečníci, že už je tak trošičku pozdě. S tou stávající rozjetou vlnou už očkování nic nezmění. To jsme prostě prošvihli v létě, tak jako jsme v loňském roce proflákali pod hesly, že jsme best in covid, letní přípravu, tak jsme to též zopakovali letos, kdy jsme zase podcenili očkování. Prostě 57% naočkovaných lidí je zoufale málo. Můžete mi stručně říct, jaký růst nemocných odhadujete vy osobně do Vánoc? Tak já se přiznám, já jsem byl optimistou, ale ten optimismus ze mě teďko vyprchává. To, že máme 10 tisíc nakažených, to se dalo čekat, ale já jsem doufal, že z těch 10 tisíc nakažených denně nenarostou čísla tak, abychom měli 10 tisíc pacientů v nemocnicích a 102 tisíce na jednotkách intenzivní péče. Věřil jsem takzvané pravidlo jedné čtvrtiny, to znamená, říkal jsem si, že část obyvatel je očkovaná, část je chráněná, že tedy v těch nemocnicích budeme mít tak 2,5-3 tisíce nemocných, že na JIPech nebudeme mít 2 tisíce, ale řekněme 500 a že nám nebude umírat 250 lidí denně, ale že to bude do 50. I to jsou hrozná čísla, ale ukazuje se, že při nejlepším to bude spíš pravidlo jedné poloviny. To znamená, že ta podzimní vlna současná bude mít při nejlepším poloviční intenzitu té vlny loňské a i to důkladným způsobem ochromí české zdravotnictví. Zase nebudeme dělat nic jiného než covid. A i ti lidé, kteří se naočkovali a dělali všechno, co měli, tak i ti lidé budou trpět, protože se jim nedostane zdravotní péče, kterou budou potřebovat. Budou se zase odkládat operace. Zaplať pánbů, že máme naočkované zdravotníky. V loni jsme touto dobou měli 10 tisíc nemocných zdravotníků. Nyní díky tomu, že jsou zdravotníci dobře poměrně naočkování, jich máme 1300. Pane doktore, děkuji za vaše slova pro hlavní zprávy. Dobrý večer. Děkuju a běžte se prosím všichni naočkovat.